S nápadem uspořádat benefiční koncert na podporu Petra Bazaly a Elišky Hasalíkové přišla zpěvačka Marta Gerlíková. První myšlenka proběhla a ani jsem nepřemýšlela nad tím, že by tady tyto lidi prostě nebyli podpořeni. Šla jsem s tím do toho, že se jim pomůže. Účinnou pomoc při organizaci koncertu poskytli i další partneři. Já jsem se podělil tím způsobem, že jsem mi poradil některé lidi, které by mohla kontaktovat, s některýma jsem mluvil i já. Na koncertu zaspíval pěvecký sbor místního gymnázia Basové G a zahráli další zdejší hudebníci. Vyvrcholením programu bylo společné vystoupení obou mistrů světa. Po jejich koncertu aplaudovali diváci několik minut ve stoje. Celkový pocit z koncertu mám úžasný. Opravdu ta atmosféra tady byla nádherná, lidi byli skvělí, takže opravdu jsem naprosto dojatý. Dojmy byly úplně senzační, lidi se postavili a byl velký potlesk a hraní se nám taky povedlo. Na závěr koncertu mohla organizátorka sdělit úžasnou zprávu. Celkový výtěžek dnešního večera je 30 450 korun. V této částce je zahrnut i osobní dar hejtmana Zlínského kraje Stanislava Mišáka, který jeho jménem předala radní Táňa Nersesian. Rada schválila záštitu hejtmana doktora Stanislava Mišáka na dnešní akci. Přímý dar musí schvalovat zastupitelstvo, to by bylo reálné až v únoru. Takže nakonec se rozhodl pan hejtman, že z osobních prostředků poskytne dar 10 000 korun. S podporou Zlínského kraje mohou hudebníci počítat i v příštím roce.